Petrovicích se svou tvorbou představila místní umělkyně Renáta Filipová. Výstavu nazvala Jsem, jaká jsem. To byla retrospektivní výstava, to znamená, že jsem vybírala věci, aby tady byly zastoupeny od těch mých prvních, když jsem začínala, až po současnost. Vše se uskutečnilo k významnému životnímu jubileu autorky, která oslavila 80 let. Dárkem jí při vernisáži byla také kulturní vsuvka v podobě klavírního vystoupení, a to mladé nadějné hudebnice Nikoly Hamplové, ale také kytarové vystoupení jejího syna. Na akci můžete zhlédnout 57 uměleckých děl, mapujících její tvorbu, kterou začala již v útlém věku, konkrétně ve 12 letech. Já jsem blíženec a blíženci jsou takový šílenci, všechno chtějí vidět, všechno chtějí vyzkoušet, všechno chtějí poznat, takže já maluju konkrétní obraz a už mě svědí ruka, už mám chuť si zamalovat nějakou abstrakci nebo něco. No a tak jsem řekla, hele, jsem jaká jsem a nikdo mi do toho nebude kecat. Cesta k finálnímu výsledku není vždycky jednoduchá. Vznik obrazu je složitý proces. Ten obraz musí získat duši, musí mít světlo, musí prostě nějakým způsobem ke mně promlouvat a pak si řeknu, teď můžu odložit štětec. Malířka nám také prozradila, k čemu jí to ve tvorbě táhne. Miluju abstrakci, protože abstrakce je vlastně obraz duše. Jo? To je obraz nálady, obraz duše, a takže já abstrakci miluju. Já některé obrazy znám, protože jsem vlastně švagrová Reny, to je jeho bráška, takže některé obrazy znám, no a některé, které namalová teď v té době, co jsme se neviděli, no zaujal mě tam ten malý, ta polní kytička, no a jinak jsou všechny krásné. Tady ty kostely, to je úplně jako charakteristika Petrovic. Jsem z toho jako nadšená, líbí se mi její obrazy a jsem ráda, že jsem tu přišla. Vše je podporováno projektem s názvem Synergie, integrace společností a institucí pohraničí Godova a Petrovic u Karviné, který je spolufinancován z prostředků Evropské unie v rámci Evropského fondu pro regionální rozvoj, programu Interreg 5A Česká republika Polsko. Z Petrovic u Karviné Markéta Plačková.